den a ahoj všem fotografickým nadšencům. My jsme si v minulém videu představili velice zajímavé příslušenství a tím jsou magnetické filtry značky VF Foto. My se k tomuto tématu ještě jednou vrátíme, aby jsme si tam vlastně upřesnili některé věci, které jsme si minule neřekli, anebo jsme si je, řekněme, dostatečně nerozebrali. Takže pojďme na to. Systém magnetických filtrů se skládá z filtru samotného, z takzvaného adaptéru magnetických filtrů, no a z krytky. To řešení je velice jednoduchý. Ten filtr prostě přiložíme a on drží. Samotný adaptér magnetických filtrů prostě našroubujeme na přední člen objektivu. Jak už jsme si řekli v tom minulém videu, tak vlastně to největší kouzlo a ta elegance tohoto systému magnetických filtrů spočívá v tom, že prostě přiložíte a jdete, respektive fotíte nebo natáčíte. Je to velice rychlé, je to velice efektivní. Ale tím to zdaleka nekončí. Další obrovská výhoda je v tom, že vy ty filtry můžete kombinovat. Nejenom, že je můžete rychle měnit, ale můžete i vrstvit na sebe, což je vlastně unikátní řešení a nenabízí to zatím žádný výrobce. Ten největší benefit celého tady toho systému magnetických filtrů je za mě jednoznačně v té ohromné flexibilitě a rychlosti použití. Příklad, chci fotit tekoucí vodu, rozmazatý, používat dlouhý expoziční časy, vezmu si ND filtr, nasadím, fotím. Potřebuji přeostřit, sundám, přeostřím si dle potřeby, opět filtr vrátím a fotím. Chci fotit krajinku, chci fotit nebe, chci využít efektu polarizačního filtru. Vezmu polarizák, nasadím, natočím, jak je potřeba, a fotím. A pozor, teď přijde to nejlepší. Co když chci oba typy filtrů kombinovat? Není problém. Nasadím polarizační filtr, nastavím si polarizační efekt, plus chci ještě navíc prodloužit expoziční čas co nejvíc, přidám ND filtr a fotím. Změní se scéna, sundám ND filtr, opět si nastavím polarizační efekt, jak je potřeba, a zase přidám ND filtr. Velice rychlý, velice jednoduchý, velice efektivní. Vynikající je mimo jiné i to, že systém magnetických filtrů, adaptér, potažmo samotný filtr, nijak nebrání použití standardní sluneční clony objektivu. Na závěr ještě jedna hrozně důležitá věc. Pravděpodobně jste zvyklí na práci s klasickými kruhovými šroubovacími filtry. Tady ten systém magnetických filtrů je zcela odlišný. Ne co se týče výsledku, ten samozřejmě je stejný, ale velice výrazně se odlišuje ta samotná práce s těma filtrama. Samozřejmě během focení drží a drží bez problému. Co se týče běžného nošení foťáku nebo zandavání foťáku do batohu, vyndavání, tak tam už je to samozřejmě zcela jiná písnička. Přeci jenom musíte brát v úvahu, že pořád se jedná jenom, v uvozovkách jenom o magnetickou sílu vlastně uchycení, nikoli o mechanickou sílu, jako v případě šroubovacích filtrů. Takže například, když ten foťák zandaváte do batohu nebo vyndaváte z batohu, tak ty filtry tam velice často nedržejí. Takže tady hrozí velký riziko, že ty filtry můžete ztratit, můžete je nechtěně rozbít, můžete je poškrábat, protože vám spadnou zkrátka v momentě, kdy
ten foťák nějakým způsobem někam přemisťujete, přendáváte, uklízíte, nebo naopak vybalujete z batohu. Takže na tohle je potřeba fakt jako pamatovat, důsledně si to hlídat a ideální je ty filtry vždycky, když nefotím, tak je prostě vyndat. A nasazovat je jenom, když fotím. Takže jo, to je pro tentokrát ode mě vše. Já doufám, že se vám video líbilo, že vás systém magnetických filtrů VF Foto zaujal. Určitě doporučuji si ho vyzkoušet, protože je to parádní věcička. Více informací najdete na www.vffoto.com, kde můžete filtry samozřejmě i objednat. Mějte se krásně, přeju vám krásné světlo a budu se těšit zase příště na viděnou. Ahoj!